Nazdar lidi, jsme po týdnu zase v terénu a jsme zase na té naší úplně superové lokalitě, kde jsem minule našel tu jehlici, takže my už se nemůžeme dočkat, až si ty detíky zase zapneme a najdeme si tady nějaký pěkný kousíček. Tak nám držte palce. První signál dneška, barva, trošku to chrastí, ale dneska jsem si řekl, že budu kopat fakt úplně všechno, i nestabilní signály, takže si ho vyzvednem. Tak, hledání dalo trošku práci, je to droboučký, ale je to zřejmě spona, myslím nějaký 18. 19. století. Nevím, tohle se prostě mě teda blbě docela určuje. Napište mi do komentářů, kdo víte, kdo jste expert na spony, teda ne na spony, na přesky, to je přeska, ne spona. Co by to mohlo být? Takže první dnešní nález. Tak jo, 65, 66, dost skákavých signálek. Nemyslím si, že by to mohla být struska, který tady je teda zase dneska hromada. Takže si počkejte. A byl to takovejhle malej čtvereček, kousek čehosi. A hned vedle další zajímavý signál, 75, 76. Teď to skáče na 78. A koho by zajímalo vlastně, s jakým programem hledám, tak vám to dneska prozradím. No a byla to takováhle krásná botová přeska, nebo respektive čtvrtina botový přesky. Tady vidíme zase uchyt na ten prostřední drátek, kde byl uchycený ten trn. Botovky mám rád, to jsou hezký předměty. No a ukvičený signál 88, 90. A bude to něco většího asi. OK, a když jsem řekl, že to bude něco většího, nemyslel jsem si, že to bude takovýhle velký železný monstrum, ale tady vidíte, jak se krásně může rezavý železo maskovat za barevný kov. Jo, a v podstatě jsem to ani nemohl poznat, železo jsem neslyšel, signál byl stabilní, možná, že byl nápadně takový hlasitej, jo, takže podle toho bych to mohl, kdybych byl jako s tím Deusem daleko zkušenější, třeba poznat, no, nedá se nic dělat. Na skákavej, takovej hnusný, nestabilní, nečistý signál 79-80. Fakt nevím, 79-80 mývají krejcary, dle mý zkušenosti, ale to asi nebude mince tohle. A tady takovýhle zvláštní, velice tenký, já nevím, asi kování možná, nebo nějaký brože, nějaká ozdoba, bude taky moderní, takový mušlovitý tvár, ale fakt je tenouličký, vytlačený plíšek, takže to je recent. No a já jsem vám slíbil, že vám ukážu, s jakým programem to dneska hledám. Takže ten program je inspirovaný vlastně od Garyho, který se věnuje a vlastně propaguje detektory XPF v Británii. A jeho video, který se jmenuje Pitch 101, takže Pitch 101, ukazuje tenhle ten následující program. Jo? Takže já vám teďka ukážu to nastavení. To nastavení vychází z programu Deep, což je číslo 6. A diskriminaci necháme na těch 5,5, co tam je. Když si podržíme tlačítko menu a vlezeme do expertního nastavení, tak já používám teďka obnovovací vlastně frekvenci nebo jako reaktivitu 3, ale snížím si ji na 2,5. Senzitivitu u té vysokofrekvenční cívky nechávám na 90, ono to je potom moc jako upovídaný. Zem si naladím, já nevím, na nějakých 82, 81. Nepoužívám vlastně automatický ladění země nebo to trackování. Frekvenci Gary doporučuje 28, ale já jsem si to vyšťavil na tu 81, což je taky jako ta nejvyšší subfrekvence té třetí frekvence. Potom tóny jsou vlastně to jednotón, je to pitch, a když se mrkneme, jaká je hlasitost železa, tak to je trojka. Vlezem si na volume a odezva zvuku u tohohle programu je 4. Jo, takže s tímhletím nastavením já teďka hledám, jsem rád, že jsem si všiml toho ladění, té ladění země,
a že jsem si trošku snížil tu reaktivitu. Takže se určitě na to podívejte, vyzkoušejte si ten program a napište mi, jestli vám vyhovuje. Tak a já jdu hledat dál. A další takovej nehezkej, ukvičený signálek, relativně silný 94-95. Nějaký měďák možná, jo, ale možná zase železo. My jsme se posunuli totiž dál, než jsme hledali minule a už tady teda jako vlastně žádný archeos jsme nenašli. Takže tady je vidět, že stačí jako 10 metrů, 20 metrů a nacházíte vlastně úplně jako věci z jiného období, než na tom jiném místě. A je to takováhle podivná mince. Vůbec nemůžu odhadnout, co to je. Vypadá to na hliník. Možná to není mince, ale prostě nějaký kolečko, tam je uprostě takový Včko nebo trojúhelník, jo. Možná, že to je fakt nějaká cedulka, nějaká značka z nějakého pytle, z nějakého výrobku. Protože jako socialistická mince ani jako válečná, to mi vůbec nepřijde. No a naprosto šílený, ukličený, nepříjemný, hlasitý zvuk. Možná mám nahlasitý sluchátka teda, jo. Je tenhle signál 93-94, zase něco vysokého, vlastně velice podobného tomu, co to bylo předtím a vlastně docela blízko vedle strusky. Tady vidíme, že ta struska, co je tady vidět na povrchu, má 34-19, 33-29 a tady hned vedle 94, jo. Takže my si kopneme tenhle signál. Dobře, no takže první mince dneška je komunistický dvacetník, rok vzadu vůbec nepřečtu, je úplně vlastně skorodovaná. No, opravdu teďka žádná sláva, já se asi přemístím zpátky na tu archeo pomalu. No a takovej hodně zvláštní signál, který mi teďka přišel pod cívku, je takováhle asi jako přeská, novověká, nějaká prvorepubliková, možná z nějaká vojenská nebo policejní. Jsou tady vidět takový lipový lístečky, jo. Tady to možná bude ulomený, opravdu nevím, co by to mohlo být, z nějakých kšant nebo z helmy. Zase mi napište, budu rád, když mi něco přiučíte. Opravdu nevím, ale je to zase novověk. A tady mám jednu moc hezkou loveckou kuli, ještě s takovým tím, já nevím, jestli tomu můžu říct nálitek, jo, ale v podstatě, když se ta kule vyráběla a odlejvala v takových kleštích, tak tohle je vlastně ten zbytek, ten vršek, kterým se to tam nalejvalo a není to vlastně začištěný, jo, nebo upilovaný. Tyhle ty kousky mám rád. No, začíná pěkně foukat. Já doufám, že mě odsaď zase nevyžene déšť jako předminule. A minule, jak jsme našli tu jehlici, tak to jsem zmokl hned na začátku, to na tom videu ani není. To, když jsme na tu lokalitu přišli, tak začalo strašným způsobem pršet. Každopádně, tady mám 86, 85, stabilní signál, takže jsem zvědavý. No a je to tahle mince, kterou se mi teda vůbec nepodařilo identifikovat. Myslím si, že by to mohl být nějaký zinek, takže by to mohl být nějaký válečný desetifenik německý, velikostně to odpovídá. Koruna to rozhodně není česká nebo protektorátní. A na nějaký hliník nebo měď to taky nevidím, takže já bych typoval nějaký to německo válečný, zinkový. Foj. A další mincička, vidím to na nějaký dvouheler, nebo možná takovej ten klasický jednokrejcer 1881, 1860. Je to hodně sežraný, ale možná po očištění z toho něco vyleze. No už nám sluníčko pomalu zapadá. A tady je hezký signálek, já jsem se posunul blíž k té lokalitě, kde jsme hledali minulé. A už tady na mě pípá nějaká šedesátka. No a že neuhádnete, co jsem našel. Čekala tady na mě. Vynutí ze spony. Jo? Vidíte to? Je vlastně ta pružinka s tou nádhernou jehlicí. To byla masivní spona. Krásný. Takže do pytlíčku a zaměřit. No ale hned po tom vynutí, tady máme další signál. Bylo to asi 20 cm vedle. No a bude to zase nějaký jako stříbrňáček mi to přijde, jo. Tentokrát možná
jako čtyřraz ze střížku udělaný. Mimochodem ta mince, co jsem našel tady minule na konci, nebo byly dvě, tak ta první mince byla Parvus Václava II., což je kousek po roku 1300, nebo možná i ten rok 1300. Parvus latinsky, tedy drobný, byla vlastně drobná mince od pražských grošů, takže tam to byl Parvus Václava II. A tam ta další druhá stříbrná mince byl dvoufenik města Salzburg, 1500 něco, jo, s takovým trojerbem jednostranný. Takže to jsme samozřejmě taky zaměřili, to půjde do muzea, ale tuhle tu minci teda, na tu se musím taky podívat, co to je, teď mi spadla. No a zase se tady objevuje tahle ta krásná keramika zdobená, takže to tamhle GPS-kou pro archeologii zaměřím a odevzdám ji taky, protože z toho se podle motivů, podle složení té keramiky dá co zjistit. Tak jo, ale už se nám zatáhlo. Dneska byl nejspíš nejteplejší den v roce. Šílený vedro. V kanclu v práci jsem měl 38 stupňů, pak jsem to teda větráním stáhl na 36. A teďka mám nějaký vysoký, hezký, vysoký tón. Ukazuje mi to, když se podívám na sluchátka, 92, 91, což by mohla být měděná mince. Mimochodem, ta mince předtím nebyla stříbrná, ale byla měděná. Tak je taková tenoučka, nevím, co by to mohlo být, jestli nějaký německý fenik, jo, ale prostě nevím, nic z toho nelze vyčíst. A na tohle jsem zvědavej. Ha! A je to stříbro. Tohle na tu ty stříbro, protože tam prosvítá. Takže stříbrná mince, zase možná nějaký Parvus to byl minulé, nebo to jsem teda zvědavej. No, tahle lokalita je teda výborná. Tak, přišel jsem to ukázat kamarádovi a koukám, že to není nějak extra stará mince, je to vlastně takový ten desetikrejcar, který všichni znáte. No, ale mě to radost udělalo. Sluníčko už zapadlo tamhle za kopec a ještě tady máme 83, 84 signálek. 85. No a je to mincička, kterou teda teďka neumím úplně určit, protože to je zase taky sežraný a ty velikosti prostě nemám nakoukaný, vy byste to určitě někdo poznal líp. Já nevím, no. Může to být prostě nějaká prvorepubliková koruna třeba. Který jsem tady minule našel dvě, takže bych se tomu nemusel divit. No teďka padla kule, druhá dneska. To je dobrý do sbírky, mám sbírku takových kuliček. Na před chvilkou se vyloupnu takovejhle nejspíš dvouheler, ale zaprasený, jak zákon káže. Tak už jsme na zastávce, kamarád si vyklepává hlínu z bot. Jedeme domů. Dnešek, nevím, hodnotil bych ho tak průměrně. Já mám ze svých nálezů radost, kamarád nacházel akorát měďáky, což ho mrzí, protože tahleta lokalita mu vždycky dala něco zajímavého. Takže já moc děkuju za dnešní shlédnutí a mějte se krásně a uvidíme se při nějaký další, teďka snad už bohatší hledačce. Čau.